Tak, jsme za nástrojem. Co víc si přát? Nicméně není to všechno tak snadné, jak se zdá. Je potřeba se v prvé řadě vyznat v tom, co který rejstřík, co která rejstříková skupina vůbec znamená. Jsou nástroje, kde jsou tyto věci velice zřetelné a velice jasné, a jsou nástroje, kde se nevyznáte v ničem. To, kde se vyznává člověk hůř, jsou zpravidla staré nástroje barokní. Tam se rejstříková táhla instalovala do míst, kde to nejlépe fungovalo strukturou, takže se tam kolikrát skutečně nepozná, které táhlo ke kterému manuálu, třeba k pedálu a tady tyhle ty věci, nijak jinak, než podle toho, jakým názvem je opatřen rejstříkový štítek nebo porcelánový štítek přímo třeba na tom táhle. Zde u tohohle nástroje je to snazší. My tady máme poměrně snadno nastavenou paletu rejstříků a paletu spojek. Rejstříky, pokud se podíváme správně, tak vždycky pod tou skupinkou je napsáno, pro který manuál to patří. Takže když je tak napsáno třetí manuál, tak jasně, že se to hraje na tom nejhornějším stroji. Druhý manuál logicky vprostřed, první manuál na spod a tady na kraji úplně máme pedál. A to všecko nám řekne dost o tom, které rejstříky nám zahrají na které klaviatuře nebo na pedálové tastatuře. Co nám ovšem už vůbec to neřekne, je, jakým způsobem ty rejstříky znějí. To je to, o čem se budeme bavit v základním způsobu právě teď. Vidíte tady nejrůznější názvy, principál, crit, flûte, něco francouzského, že? Pak dokonce flûte arm, a to už si vůbec nedokážem představit, co to je. Quinta šumivá, třeba nějaká mixtura, to můžete znát třeba spíš z lékárnického prostředí, když vám namíchají nějaký roztok, tak je to mixtura, protože to tam smíchané, že? A takové všechny možné tajuplné názvy, třeba Filomela, Quintadena a takové věci. Abychom se v tom vyznali, je potřeba vědět, že rejstříky ve varhanách se dělí do několika skupin. Máme rodinu principálových hlasů, pak rodinu flétnových hlasů, smykavých hlasů a jazykových hlasů. A k těmto všem základním ještě přichází rodiny hlasů alikvotních a smíšených. Celku jednoduché, že? A co si počít, když doprovázím lid nebo doprovázím žalmistu? Flétnové rejstříky jsou ty tižší. Smíkavé bývají úplně ty nejtižší, ale můžete náhodou v nástroji kápnout na smíkavý rejstřík, který vám zní hlasitěji než ten nejsilnější, a teď se dostávám k té rodině, principál. A je potřeba vidět, jak na to. Základním vodítkem jsou takzvaná stopová čísla. Tak stejně u starších nástrojů téměř nepotkáte. Ale tady to je všechno krásně napsáno. A s jistotou vám můžu říct, že čím nižší číslo, tím výš ten rejstřík zní. A čím vyšší číslo, tím hlouběji ten rejstřík celkově zní. A základním rejstříkem je osmistopý rejstřík. Tady vidíte, že v tomto nástroji je osmistopých rejstříků celá řada. Některý s přehledem nejvíc. Daleko víc než všech ostatní. Takže osmistopý rejstřík je vždycky ten základní rejstřík, čili zní v té poloze, ve které jej chceme mít. Čili nejhlubší klávesa je velké C a od toho se pak dělí všechny další. Tak zkusíme zrovna nějaký principál. Co vy na to? Principál se hodí k doprovodu lidu. Pokud je lidí v kostele víc, nebo kostel je celý obrovský, tak se principálu osmistopému velice často přidává ještě nějaký čtyřstopý rejstřík, který zní o něco víc. To si ještě také vysvětlíme. A ten se bude nazývat oktáva, protože určitě z dějin hudby víte, že o 8 tónů výš, nebo diatonických tónů výš, je vždycky ten stejný, nebo nějak si souzní, čili oktáva. A oktáva je zpravidla tedy také další do rodiny principálů. Takže pokud doprovázím lid, tak je to zpravidla principálem a oktávou. Pokud doprovázím zpěváka žalmistu, tak je to nějakou flétnou, nebo krytem, nebo nějakou kopulou. Zkusíme si zvuk principálu osmistopého na tomto nástroji. Slyšíte ušlechtilý a přitom silný zvuk. Když se to spojí s tou oktávou, tak už budete slyšet klasický doprovod pro lid. Když si dáme nějaký ten kryt nebo flétnu, tak uslyšíte, že se na to dá ten žalmista dobře doprovodit.
určitě na tom nástroji najdeme i nějaký slabější kryt. Slyšíte, že? Takže pokud máte dostatek času, tak jak jsem o tom už mluvil víckrát, zkoušejte, abyste věděli, které rejstříky pro co. A teď k těm stopovým délkám. Platí, že, a to neunikne pozornosti nikoho z vás, že většina těch čísel, které tam jsou, jsou násobky dvou a vlastně to roste v takové jakési řadě. Vidíte tady 2, 4, 8, 16. Toto jsou základní stopové délky, z nichž tedy ta osmistopá je ta, která nám zní v tom správném postavení na klaviatuře. Čili logickým způsobem ten 16-stopý rejstřík bude znít ještě hlouběji než ten osmistopý. Zkusíme to. Zahraj tohle C. Vyměním rejstřík. A Eile je tam oktáva níž. Takže když bych jej spojil dohromady. A to už zní, to dává si už. A pojďme dál. To je síla. Takže třeba velké varhany skutečně mívají takhle hluboké rejstříky v manuálu naprosto běžně. Čtyřstopý rejstřík, který logicky zní o oktávu výš, dvoustopý zní ještě o oktávu výš než ten čtyřstopý. Rychle předvedu. 16-stopý, 8-stopý, 4-stopý, 2-stopý. Pořád jedna klávesa o oktávu zvýš. A když to zní dohromady, tak z toho máme vlastně najednou už celkový pořádný zvuk varhan. A tímto způsobem se samozřejmě ve varhanách pracuje ze vším. Ještě zbývá samozřejmě tak trošku naznačit, co je třeba tady ta spodní linka. Tady vidíte nějaká čísla, nějaké šipečky, nějaké TT, nějaké PL, RS a člověk se v tom nemusí vyznat. Toto patří k celkově k zecerovému paměťovému systému ve varhanách, kde S znamená anglicky save, neboli ulož, R znamená reset, což znamená smash. A to, co je mezi tím, tak to jsou různé kombinace, které se dají právě uložit do paměti. Když bychom zkusili od nuly, tak vidíte, jak se nám rejstříky mění. Je to všechno v tom paměťovém systému uloženo. A tím pádem já můžu velice, velice dobře a rychle měnit barvy ve varhanách. Ne všechny nástroje to mají. Velice často se setkáte s volnými a pevnými kombinacemi, kde tady na místo těchto čísel budete mít zkratky pro piano, mezzo forte, forte, pléno a tutti. Z těchto značek nám tady zbylo pléno, když se podíváte pak na rejstříky, kolik se jich sepne při plénu, tak vidíte, že to je celá řada. A když se podíváme na to, kolik se jich sepne při tutti, tak to budou až na výjimky téměř všechny rejstříky. Zůstalo samozřejmě, stranou zůstane tremolo, které nám chvěje s celým strojem, což by nemělo smysl, a některé samozřejmě slabé rejstříky smykavé, které jsou do výchvěvu a které by nám špinily zvuk. Takže, pokud na poslední chvíli doběhnete na mši, což se samozřejmě nemá, že? Ale děje se to, tak se podívejte, jestli v nástroji náhodou není tlačítko mezzo forte. To je taková spásná záležitost, protože tím nikoho neurazíte a ani nezpůsobíte, že by to nebylo slyšet. Mezzo forte je základ pro takovéto nějaké doprovázení běžné všední mše. Pokud není mezzo forte, jděte po základních rejstřících, po principálech, oktávách a krytech.